Jedeme k moři! Ahoj, zdravím vás, my právě venčíme před odjezdem na dovolenou, jedeme tentokrát k moři na chorvatský ostrov Kres, nebo Cres. A Kimko, ty to tady všechno pohlídej, a Kimek zůstává s mými rodiči a prarodiči. Myslím, že takovou dovolenou v horku už by těžce zvládal. Naše první zastávka bude v Olomouci, kde vyzvedáváme kamaráda, půjdeme něco málo nakoupit a potom už opravdu jedem. Chceš být ve videu? Yeah. Cesta byla pohodová, jeli jsme nejprve přes Slovensko a potom přes Maďarsko, kde byla večeře, tentokrát na benzínce. Jeli jsme skoro celou noc, sem tam jsme zastavili někde na venčení a na hranicích šlo všechno skvěle, bylo před námi asi 5 aut. A za odměnu na nás čekal takový východ slunce. Dobré ráno, teda já jsem ještě nespala, každopádně my jsme teďka tadyhle. No, musím říct, že čekání na ranní trajekt, který nám jel v 6 hodin a 45 minut, jsem si tady opravdu užila. Trajekt nás potom zavezl přímo na ostrov, takže jsme si vychutnali asi půlhodinovou plavbu. My jsme dorazili do městečka, kde teďka musíme nějakou dobu počkat, než nám můžou předat ubytování. Bohužel nám dovolena nezačala úplně nejlíp, já jsem si s Teoškem hnedka udělala výlet na místní veterinu, protože je sobota a bála jsem se, že zkrátka odpoledne nebo zítra budou zavření. Chytil ho hrozný průjem, ale fakt takový, že co hodinu opravdu jako voda. Hrozný, musím říct, že jak to říct, no, na veterině vůbec nebylo nějaké sterilní prostředí, nicméně dostal 2 injekce proti průjmu i proti zvracení, taky zvracel. Probiotika, budu mu dávat smektu a doufám, že nám to úplně nějak nepokazí dovolenou. No. My jsme po všech patálích dorazili a vypadá to, že tady budeme bydlet. A vypadá to, že budeme mít takový krásný výhled na moře. Jupi! Kluci, a jdeme se podívat na ubytování. Je, počkej. Tak, tady musíš. Tohle je naše ubytování, náš krásný apartmán. Hledala jsem ho přes stránky Airbnb asi 2 týdny před odjezdem. Jen jsem majitelce předem napsala zprávu, jestli jsou větší pejsci v pohodě, případně jaký je poplatek. No a nejvíce nadšení jsme byli tady z téhle terasy s výhledem na moře. My už jsme se prospinkali všichni, veď merličku, konečně. No a uvažujeme, že se teďka půjdeme podívat na nějakou pláž, jak to tady vypadá. Na ostrově je skvělé to, že je vlastně celý lemovaný pobřežím a možností koupání je tak nekonečno. Tak jako jsme první den začali východem slunce nad mořem, tak ho ukončujeme krásným západem. Rozhodli jsme se, že si zkusíme půjčit paddleboard, takže jsem na internetu našla nějakou půjčovnu a za zhruba 40 minut by nám to měl nějaký pán přivést. Dokonce přivést přímo tady k nám na apartmán, tak jsem zvědavá. Už to máme tady, opravdu nám to přinesl až přímo k nám. Dostali jsme pumpu a tady v tom hidden paddleboard. No hoši, já jsem na vás zvědavá. Dnes jsem vzala pejskům tyhle plovací kroužky s tím, že jim je tam zkrátka nebudu házet, ale budu je tam držet. Pašák! Máme nafouknutý paddleboard a jdeme zjistit, co na to budou říkat pejsci. Tak, dobře. Výborně.
Paddleboard byl skvělý a líbil se hlavně Teovi, který na něj neustále skákal a objevoval s námi zátoku. Šla jsem se projít, že vyvenčím a venčíme na takovýchhle místech. To je boží! Jo, a vidíte správně, nikde nikdo, sem tam projede nějaké kolo nebo projde nějaký člověk, každopádně já mám pocit, že nám to tu snad patří. Je čas krmení a já na Je čas krmení a Teošek tedy tentokrát dostává rýži, k tomu tady mám naštěstí připravený enterozogel, skvělý na zahnání průjmu, zvracení a taky smektu. Jo, a od veterináře dostal tyhle probiotika. Papi. No, nevypadá to, že by mu úplně chutnalo. A my jsme samozřejmě nemohli nevyužít grill, takže jsme si udělali parádní večeři. Ahoj, vítáme vás u dalšího dne z naší dovolené z Chorvatska. Úplně to tady není pro naše auta. Začínám rozumět, proč tady každý má takovéhle motorky nebo smartíky. Jaksi jsme se tady sekli, trošičku jsme se sekli. Dneska jsme se šli podívat na psí pláž, teda podle cedulky jsme zjistili, že jsme na psí pláži a za mě teda úplně super. Na pláži byli lidi, ale všichni tak nějak počítali s tím, že tady budou pejsci, takže se chtěli mazlit, hladit a tak podobně. Takže nezbývalo nic jiného, než nafouknout paddleboard, rozehřát pejsky a jdeme do vody. Danča mi teďka dala tenhle její úžasný klobouček. Každopádně jsem jen chtěla říct, že jsem tady z tohohle místa nadšená, co se týče dovolené se psy. Je teda fakt, že ji musíme hodně přizpůsobovat psům, sama bych chodila na úplně jiné místa, chodila bych na úplně jiné pláže. Nicméně teď jsme se například přesunuli tamhle z té pláže, kde se to postupně začíná plnit sem. Našli jsme si tady kousek stínu, kousek místa a je to tady skvělé. Danči jsem poslala pro věci na paddleboardu, ať se nenudí. No, kde je Danča? Po moři takhle vždycky opáchnu pejsky od té soli a hlavně tlapičky, aby jim nepopraskaly tlapičky. A kde jinde může být Merlinkovo místo? Trošku jsme se odpoledne prospali a teď jsme vyrazili do městečka, jakže se to jmenuje? Malý Lošín. A jdeme si dát zmrzku. Danča má skvělou košili, ukaž skvělou košili. Nejlepší košile ever. Do tohoto krásného přímořského městečka jsme to neměli daleko, necelé 2 kilometry, takže jsme sem chodili na zmrzku a taky jsem tam na něco dobrého. No a byla to taky skvělá socializace. Danča nám právě dělá na oběd. Toto výborné. Šli vejce polívku, jupí. Výborná práce, Rany. Dnes jsme se rozhodli vydat na nějakou pláž, která má na Google hrozně málo hodnocení.
Doufali jsme tedy, že tady bude málo lidí, nicméně trasa k pláži je zhruba taková. Začínám chápat, proč tu nikdo nechodí, no snad to bude stát za to. Nakonec jsme došli do této zátoky, kde voda má opravdu tyrkysovou barvu. No a jak jsme předpokládali, nebyl tady vůbec nikdo. Je čas na další koupačku a z kluků se stávají úplně profíci v plavání. Takhle nějak vypadala naše dovolená, spousta zážitků, sluníčka, koupání. No a já doufám, že jsem vás alespoň na chviličku přenesla k moři a nebo dokonce inspirovala k tomu, abyste společně s Pejskem někam vyrazili. Moc vám děkujeme za zhlédnutí a uvidíme se příště. Ahoj!